Takže mé jméno je TwinTV a dneska tu pro vás mám další video a dneska si zahrajeme hru The Hightower Game a já to nebudu kecávat a pustíme se asi na to a tak, takže play game, jdeme na to. Kdo je slavnější? Xaiji Binning. Jinak chci podotknout, že tady to točilo hodně youtuberů a já to prostě, mě to poslední dobu začalo bavit, tak proč to nenatočit, že? Okej, kdo nevím, kdo to je, tak ten bude mít určitě míň. Dobře. Zkusíme dát co nejvyšší skóre. A tak, Bitcoin, co to je? To neznám, to se musím podívat. Nebudu si radit. Jo, tak to radši nebudu dávat. To bude míň. A tak já nevím, co to je? Jinak já nevím, co jsem chtěl říct, já jsem úplně. Teď to video bude celkem krátký, dáme pár těch a tak. Jinak dneska natáčím přes kameru, nebo přes, vlastně přes ten zrcadlovku, se nemůžu prostě jen a normálně točím přes tu webku, ale dneska ne, dneska točím přes zrcadlovku, chci to zkusit, takže tak, jdeme na to. Ten bude víc, nevím co to je, ale úplně nastojno, aha, tak to jo, to bude asi víc, nevím co to je, aha, ten chudák pejsek, viděli jste to, ten malý chudák. Mother Teresa. To bude míň. Na stejno, jo? Indie. Víc. Cože? What the fuck? No nevadí, to se stává. Aha. Tak to bude víc, kapitalismus, nevím co to je. Víte, já spoustu toho nevím a ono to je pak těžký. Preparing. Google je vyhledávanější, ne? Nějak mi to je koncekalo. Tyjo, tak ten Svalda už teda má na mále, ten za chvíli pukne. Jemu pukne hlava. Facebook. Ten bude vyhledávanější. 68 milionů míň. Rozhodně míň. Flintstoneové, nebo vyhledat. Nejsou? Jo, tady to je celkem dobrá hra, když to jak vezmete, ale je to prostě dobrá hra. Apple Watch, tak ty jsou vyhledávaný hodně, ne? Jako, kdo by si nechtěl koupit Apple Watche, že jo? Germany. Tak to je těžký, nevím, asi bude vyhledávanější. Ne. Jinak, teďkon tady dělá motorka, proč ne, to se stává, že jo, karma, no tak ta je vyhledávaná. Jo, je, ale jen tak ne. Alice Keys, kdo pak si, ty jsi asi nějaká zpěvačka, na tebe si musíme kouknout. Tu třeba já neznám, jo. Jo, tak ty vypadáš jako slavná. Jo, ta by mohla mít víc. Dobře, já ne, jako pohodka na pána. Saturn, míň. Momentík. Ok, jsem zpět a jdeme pokračovat. Takže player Jane. To ale cíky, zkusíme to. Lover. Dobře já, pána. Fighting Nemo. Víc. Fuha. NHS, nevím co to je. Ale dobře já. Tři, zatím to vypadá jako tady zatím ve dnešním videu jako nejlepší skore.
Leonelines. Oh je! Yeah. Hiki Nandos. Oh, to vypadá dobře. Real Madrid, tak ten bude hodně vyhledávaný. 16 milionů, myslím jsem si, že jak... Suvbaj. Míň. Rozhodně míň. Red Hot Chili Peppers. Co to? Kurně. Tak to se kouknu. Koukneme se na tebe, Akainé. To je nějaký studio. Neznám ho. Tak, 9. To je zatím můj nejlepší škole. Oh my god. Bankov. Ach jo, já už se myslím, že tam desít, koho to jde. Ach jo. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet a já se s vámi budu loučit u dalšího videa nebo live streamu. Čau! Yeah.